Když to jde za dnesi. Anička si změnila plochu. Ej, to je. Dělají facebookové fotky. To se vám bude hodit, když nemáte Facebook. Když my co nemáme Facebook, tak nám udělali kamarádi profily. Tak to já na tento den pořád ještě čekám. Tak se pozná kamarád. Ano, tak se pozná kamarád.